Dobrý den všem. Vítejme u dalšího, 5. pokračování seriálu, podcastu, programu vysílání Soma, Cesty ke zdraví. Soníško, rád tě vidím. Taky, Matuši. A dneska si nám chtěl říct něco ohledně své roztroušené sklerózy. Myslím, že jsi dostal na vysoký stupeň spokojenosti s vlastním tělem, chůzí, viděním a tak dále. A něco se ti stalo nedělně, toho jsi potkal a šokovalo tě to. Povíš nám o tom víc? Povím, co mi rozum na jazyk přinese, výhoda bezprostřednosti. Toužím doplnit, co jsi říkala ty, v tom smyslu spokojenost se sebou samým neimplikuje, že stovku zaběhnu za 10. Jo? V tom smyslu je to cesta a ta cesta probíhá. Ačkoliv v tuhle chvíli jsem si jistý, a to je velká výhoda a velká taky změna v mém případě, že vědomý přístup k životu a můj, jakoby moje, můj přístup, moje metoda, moje pochopení k životu je správné a funkční. Neboli cítím se líp i fyzicky, i na té nějaké pomyslné výkonnostní úrovni, než tomu bylo v minulosti. A co víc, moje nemoc mě učí nepředstavitelná množství různých věcí. Jo, proto je vlastně, já jsem z nemoci udělal učitele, spojence, takže skrze ní a skrze věmy, které mi poskytuje, mimo jiné na emocionální úrovni, a těch je mnoho různých úrovní, a to můžeme rozebírat třeba někdy později, byť v tomto videu, mi pomáhá zvědomovat věci, které jsem v sobě měl nespracované a učím se dál a dál a dál a dál a pokračuje to dnem i nocí. Mám o tom různý symbolický sny, třeba s těmi pracuju taky. A protože já jsem to naznačila a ty bys to měla dopovědět. V neděli já jsem se viděl po delší době s kamarádkou, která taktéž žije s diagnózou roztroušené sklerózy. Její cesta je konvenční, takzvaně. To znamená interakce s medikací. A co mě vyráží dech, kdykoliv si na to vzpomenu, byl moment, kdy jsme zjistili, že moje metoda mentálního porozumění každé atace versus chemické zaléčení, v nejlepším možném případě potlačení, odeznění těch příznaků, mají stejný časový rámec se dvěma zásadními rozdíly. Za A, já nemám vedlejší účinky. Za B, já pracuju se spouštěči každého toho tělesného jevu. Zvlášť i v kombinacích, což byl příběh mých předchozích 2 let. To je trochu taková, takový vyšší level, vyšší úroveň. Taková pro mě v náročnosti a v dlouhodobosti, jo, protože třeba ataky jsem historicky řešil třeba v horizontu 1 až 4 měsíců.
A co jsem absolutně nevěděl, že medikace, tam padl název třeba Solumedrol, tuším, je jedna z těch látek, se kterou se pracuje. Prostě bavíme se o měsících, ne vždy úplně žádoucích, příjemných fyzických stavů. Prosím, naši milovaní diváci a ke komu se tohle dostane. Mluvte s námi o tom, jaké jsou vedlejší účinky, protože za prvé teda velmi vám fandím, každému, kdo prochází lecčím, třeba takhle náročným, to nemusí být o chemii, o vedlejší účincích. Ani ty ataky samotné někdy nejsou zrovna příjemné, ale když o tom budeme mluvit, tak budeme schopni sdílet zkušenosti a překonávat to společně, než jenom naříkat, že doktoři jsou nepříjemní a sociálka mi nevím co, nebo úřad práce, nebo blablabla, těch příběhů je strašně moc. Víceméně každý můj kontakt s těmi komunitami lidí s touhle diagnózou je podbarven nespokojeností, frustrací, smutkem, samotou, bolestí, já nevím čím vším. Ale sdílení uzdravuje. Minimálně snímá část té zátěže a já tu podporu přeju každému, kdo je konfrontován s tím, že se učí chodit, že se učí vidět, že necítí čas svého těla, nebo že má prohozené smysly, tlak, teplota a další, že nevidí. To je makačka na bednu, teď když to řeknu jako tak naturalisticky, jako svíňa. Jako to není jen tak se prostě srovnat se strachem z oslepnutí. Jo, a další. A já vím, že ty lidi ty příběhy mají. A startuju vším, co dělám, startuju veřejnou debatu o tomhle. Nejen v komunitách takzvaně těžce nemocných lidí. A zpátky na strom. Mentální cesta funguje, je srovnatelná s cestou medikace a nemá vedlejší účinky a pracuje se spouštěči. Neboli svoje ataky jsem dosud vždycky vyřešil do plného zdraví. Wow. Jo, a teď teprve objevuju, jak významný to je. Já nejsem úplně expert na tu roztroušenou sklerózu a když slyším slovo ataka, tak si představuju něco jako, že někdo na mě běží s nožem. No, to je podobný. Takže je to rychlá Ne, je reakce, to. jako epileptický záchvat. A ty říkáš, že to je několika měsíční. Můžeš mi to vysvětlit víc? Ataka, nevím, jaká je medicínská definice, ale ataku já vnímám jako záchvatu podobný projev spojený s tou nemocí. S tím, že Že to je několik měsíců. může to být několik měsíců, respektive Nepřetržitý záchvat. prosím. Tom nepřetržitém záchvatu. Ano. Jo, to je případ, že třeba 2 měsíce nebo 2,5 jsem měl pravou nohu non-stop v křeči. Jako v tak bolestivý křeči, že jsem nemohl spát. A v různých částech té nohy prostě probíhaly křečové stavy, ale poenta byla, že neexistovala takřka pozice, v které by ta noha nebolela. 2 měsíce v kuse. Takže tradiční cesta je vzít si na to nějaké léky, které nějak to utlumují nebo mění. A ty si místo toho
Jo, a jako kdyby úspěšnost má podobnou délku třeba, takže zaberou nebo nezaberou, nebo ataka odejde za podobně dlouhou dobu, jako když člověk bere ty léky. Já bych tam... Tam ještě to jako odeznělo, anebo to bylo jako nějak vyřešené? Hele, já to nazývám faktickým vyléčením. Já jsem na základě signálu svého těla rozklíčoval, co mi to tělo říká. Ve svém vědomí jsem ta témata opravil. Bavíme se znova o... Rozumím. Když jsi řekl, že ona jako kdyby má podobně dlouhou dobu, to znamená, dejme tomu, že oba jste měli pravou nohu v křeči, takže za 2 měsíce jí přestala křeč v pravé noze, jako příklad, a tobě přestala křeč v pravé noze, ale rozumím rozdílu, že ty si to vyřešil třeba na pořád, protože si řešil spouštěče, ale chápu dobře, že ta ataka měla stejně dlouhý průběh a u ní to nějak prostě odeznělo za ty 2 měsíce? Takhle, my předně... Já ti rozumím, jakoby, co říkáš, jo? Jenom, že tohle jednak jedný srovnání neexistuje. Jo? Já vím, ale ty jsi říkal, že tě šokovalo, že to je podobné a já nerozumím tomu, jak to chodí. Tak jenom jako kdyby, co srovnáváš? Z toho, co jsem pochopil, proces té medikace má stejné časové měřítko jako historicky moje interakce s atakami. To znamená doba, po kterou jsem medikován, nebo doba, po kterou pátrám ve svém podvědomí a opravuju ty podvědomé omyly, neboli využívám tu ataku ke svému rozvoji, jsou minimálně srovnatelné. A teď nemám tvrdá data, nemám příběhy medikovaných, proto jsem je vyzýval zrovna před chviličkou, protože pojďme tohle srovnat. Jo, ale z toho, co vím, je to srovnatelné s těmi rozdíly, které já jsem jmenoval. Sklerózu a volila bych medikaci nebo bez medikace, tak vlastně doba utrpení by mohla být podobná a na jedné straně bude potlačení nebo nějaká jako kdyby změna pomocí chemie, na druhé straně mám šanci osobního rozvoje a vyléčení nějakých hlubších věcí, které by mohly mi přispět ke šťastnějšímu životu. Tohle... Tvrdím, že medikace je špatná, jenom jako snažím se to srovnat. Přesně tak. Takhle, jak jsi to řekla, to celý podepisuju. Jo, prakticky já jsem z roztroušené sklerózy a jejich projevů udělal spojence, přítele, učitele. Hodně nevybíravého učitele, ale tak OK, jakoby... dalo mi to mnohem víc, než mi to vzalo, navzdory tomu, že mi to vzalo tolik. Protože já žiju šťastnější, hezčí, lepší život. Díky tomu, že jsem byl donucen jít v tom studiu podvědomí do téhle hloubky. Upřímně, je mi to jedno, já prostě žiju líp, než nejdy jsem byl takzvaně zdravý. A že se učil znova vidět? Ještě pořád se učím. Jak se učíš vidět? Přijímám všechno, co mi ten fenomén v životě nese. Jo, příkladmo strach, že něco neuvidím. Něco důležitého. Strach, že se stane něco špatného, protože já to něco neuvidím třeba. Ale taky fakt, že jsem neviděl svůj život, jeho detaily o sobě,
Berme tak, že s očima aktuálně pracuju 2 roky. Teď před pár dny to byly 2 roky. Pardon. A to znamená, že za 2 roky, kor, já jsem na samotě, v přírodě, bez rodiny a mám všechen ten čas ke studiu podvědomí. Nicméně ty motivy, o kterých se bavíme, budeme člověk od člověka mít podobné. To o tom naprosto nepochybuju. Jo, struktura podvědomí... Na lidi s vadou zraku? To je otázka, jo. Jakoby v tuhle chvíli jsem ještě ani nevyřešil ten svůj úkol, tu svoji situaci. Jakkoliv s ní pracuju, na chvíli je to lepší, chvíli ne, a tedy a nějaký dynamický jako proces, ale každopádně mám v hlavě korelační studie na téma struktura podvědomí versus zdravotní fenomény. Nakolik mě vidíš? A nakolik jsi předtím ztratil ten zrak? Vidíš. Je tam třeba posun. Zase jako ber potaz, že já o té nemoci toho mnoho nevím. Takže mě to zajímá jako celkově. No, vidím tvůj obličej, vidím, jakoby, neříkám, že do hloubky veškerý jeho detaily, ale vidím třeba tvoje grimasy, tvoje emoce. Jo, to nebylo určitou dobu. Řídí se mi auto líp. Jo, na motorky to ještě není, ale auto zvětšil se mi dojezd, dosah, a cítím se pohodlněji, protože vidím lépe. Moje dno bylo takové, že mi jen tak nechali řidičský průkaz a byla řada dní, kdy já jsem prostě odmítl někam jet, protože jsem to nepovažoval za bezpečné. To všechno je ta škála, o které se bavíme. Takže ten návrat zraku řešíš pomocí třeba vnímání, jako co chci vidět, co nevidím a bojím se toho, co neuvidím a co se stane, když to neuvidím? To je, jak jsem zmínil, jedna část. Ta druhá část souvisí s úniky mými podvědomými před realitou. Dřív jsem to kombinoval s dalšími látkami, počínaje alkoholem nebo cigaretami, to je pořád stejný příběh. A jakoby já jsem se naučil kdysi žít v myšlenkách. Jenomže, jak jsem ostatně psal někde na sociálních sítích, čím více času v mysli, tím méně času v životě. To znamená, v těch myšlenkách se dá úplně odtrhnout od reality a vytvořit si nějakou virtuální, která s tou reálnou, ale bohužel nesouvisí tolik, kolik by to chtělo, no. Jo, ale to... Jsi v myšlenkách, ale současně popisuješ svou metodu jako mentální, což je myšlenková. Je tam rozdíl? Rozdíl je v tom, že já v současnosti nevytvářím žádné abstraktní myšlenkové modely. Dělával jsem to, ale už nemusím. Abych něco pochopil. V tuhle chvíli moje cesta je zvědomování emocí. To znamená, něco cítím, vím, že to cítím,
umím to pojmenovat a případně se nad tím zamyslet. Ale to není domýšlet, třeba dohledávat forenzně, nějak dekodovat, kde bych mohl mít nějaké minulé trauma. Třeba. Že v těch myšlenkových bunicích si spíš byl odpojený od těch emocí a od těla Naprosto. a To je. vnímáním si vlastně ve větším kontaktu a komunikaci. S emocemi. A s Doplním. tělem, čas na tu bolestí. No, nejen, že jo, protože emoce zdaleka neevokují jenom bolest. To je Jo, jenom příklad. určitě, ale jakoby pro mě je v tom velká naděje, protože já víceméně do takových asi 26 jsem měl jediný životní cíl, jedinou životní ambici a to bylo emoce vypnout. Mimochodem, mám vícero informací, že třeba ta takzvaná sklerotizace těch synapsí nebo vůbec spojení v těle právě souvisí s tím potlačováním emocí. Já jsem si vytvořil jako maličký matušek představu, že jediné, k čemu byly emoce dobré, bylo působení bolest. Což nebyla pravda, a byla to nepochopená interpretace mých zážitků. Hej, a chceš něco říct o tom, jak ses učil chodit? To já se směju, protože to byl dlouhý proces plný pádů. Jako opravdu. To jsem, akorát mě u toho nikdo neviděl, takže mě jako nikam nezavřeli neskoušeli mě zachraňovat. Někdy to moji rodinu napadlo teda, že už je to moc. A to ještě furt neviděli 99,99% času, jo. Psal jsem taky, že kdo hodně padá, naučí se vstávat. A to je součástí toho naučit se chodit. Naučit se chodit má dvě roviny. Ostatně jako všechno, v čem je angažována interakce s tělem. Proto je tělo mluví v metaforách. To znamená za A je to naučit se používat svoje nohy. Můžeme se bavit nějaký zánět mozku, tohle tam přijde do nějaké interakce s centrem, které má na povel chůzi a teď vytvoření nových synapsí, že jo, jak věřit těm svým nohám na té fyzické úrovni a taky zároveň, jak věřit, že můžu jít v životě a nepadat a poradit si se vším, jo. Kombinace je, že tisíckrát se to nepovede, spadnu, respektive spadnul jsem, naposledy včera. Ale zvětšovala se doba, ve které jsem nepadal, nebo případně už jsem se odvážel i do hor. Bylo to pár desítek metrů, pro boha. Jo, a roztřesených třeba. Ale byl jsem tam. Velmi objevné. Zranil jsem se, to je paradox. Zranil jsem se asi třikrát při těch pádech. Jo, a to jsem tady vyráběl kde co, až po přinesi si v zimě dřevo. Třeba. Jo, a přitom můj stav lékařský odpovídal přidělení invalidního vozíku.
Ale to je zase to, že oni mě neviděli. Já na ty kontroly moc nechodím, protože oni stejně neví, co se mnou a nemají mi co nabídnout. Takže se učím tak nějak, někdy spadnu, někdy vstanu. Vždycky vstanu, když spadnu. No a jde to dál, rozvíjí se to. Trvá to 2 roky, no a co? Jako je mi skoro 38, to není zas tak dlouho. Zase je to vůči ve srovnání s tím, co mi to přineslo. A to je léčení traumatizovaného podvědomí týraného dítěte. Cituju svou psychoterapeutku. Mně se líbila ta věta, že se učím chodit v životě, že tam, kam jdu, to zvládnu, nebo jak jste řekl. Zvládnu cokoliv. Mně napadlo třeba u toho zraku, já nevidím úplně až tak na dálku, tak jsem si někdy říkala, že třeba nechci vidět budoucnost, že mě děsí. A taky vlastně potřebuju vědět, že tam, kam kráčím, ať už to vidím nebo nevidím, takže to zvládnu. Velmi děkuji za to, co říkáš, pracuju s tím taky určitě. To znamená, proč bych nechtěl vidět detaily? Proč bych je neměl vidět? A teď levé oko, pravé oko mají různé významy. Například pro mě, jako levá noha, pravá noha, jsou jí různé oblasti podvědomí. A ruce, a trup, a části zad, já nevím, co všecko. To šlo až tak daleko, že jsem skrz periodický zasekávání křížů svoje objevil, že jsem se snažil dokázat vlastní hodnotu sobě i okolí, což byly 2 různé spouštěče, a na základě toho se mi změnila pozice pánve. Přestal jsem přetěžovat kříže a od té doby už mě ty záda nebolely, jo? A to byl prostě týden v takových bolestech, ale od dětství, vám od 10 let, že jsem jako měl problém vstát z postele. Jo, fajn, jde to. To je zajímavé, můj taťka třeba trpěl na Hausera, to může být v podobné oblasti. A já třeba dělám jogu a nemůžu se houpat na zádech, protože v té oblasti těch křížů jsem tak zatuhla, že vlastně se nepřekulím jako vajíčko. To může taky souviset s tou hodnotou, kterou dokazuju sobě nebo ostatním. A nebo představou, že svou hodnotu, ať už sobě nebo okolí, můžeš dokázat pouze způsoby, které sama vymyslíš, což je logicky neplatná úvaha. Tady v tomhle to mě hodně otevřel oči můj kamarád, byl tady na návštěvě minulý týden, který je mistr bojových umění a velmi dobře rozumí těm souvislostem, vztahům, třeba svalovým nebo vazivovým nebo nervovým napříč tělem. On studoval tradiční čínskou medicínu a akupunkturu a fitoterapii a já nevím, všecko možný. A on mi jednou nahrál krásně, že šlachová, vazivová zatuhlost člověka prostě souvisí s tím, že je mentálně neflexibilní. Já jsem to glosoval nějakou pseudovtipnou poznámkou, ale s postupem času tomu rozumím. Jakoby je to pro mě víc a víc srozumitelné. Já mám poslední otázku tady k tomu dnešnímu povídání. Řekl jsi, že levá noha znamená něco jiného než pravá, různé sektory na zádech. Podle čeho to třídíš?
Jenom protože jsi s tím zčásti přišel jiná témata, je to tvoje vlastní třídění, nebo třeba si pomáháš tou čínskou medicínou, psychosomatickými přístupy? Je to zobecnit, nebo je to jenom tvoje historie osobní v tom těle? Moje zobecnění jde tak daleko, že jsem schopný tvrdit, že mapa, že tělo je mapa podvědomí. Univerzální, obecná. Mám vícero příkladů, které to dokazují. To znamená, mám indicie, které podporují tuto mou tezi. Nemám tvrdá data zatím. Co bude dál? Uvidíme. Jinak samozřejmě... Knížce třeba? Nebo na ne, webu? Tohle v knížce... Tohle v knížce... Kdyby to rozstřídění probrat někdy příště podrobněji? To velmi zpala. Tohle v knížce není. Ta se zabývá něčím jiným. Trošku jiným. Byť spojeným. Na mém webu www.matuš.cz je sekce vlog, kde jsou videa na téma třeba, co znamená kůže, jaké mám tam příběhy třeba právě s tou pravou nohou a další třeba recidivy. Super téma. Jistě, vycházím z vlastního pozorování. Neboli, nemám to nastudované, mám to odžité, nemám nastudovanou tradiční čínskou medicínu, neboli nemohu ji používat. Ty jsi tam zmiňovala ještě něco, nevím. To nevadí. Jo, psychosomatika. To je podobný, jo. Já nejsem člověk vzdělaný v té takzvané moderní psychosomatice, ačkoliv využívám ke svému postupu principu, že každý zdravotní jev, fenomén, nechci říct problém, jsem nějak vytvořil podvědomou myslí. To znamená, rozkryju podvědomí, problém odchází. To je příběh mých atak. Je to úplně to samé. Ale nejsem vystudovaný psychosomatik. Jsem vědomý člověk, který pracuje s tím, co má. To znamená, tohle máme všichni. Tuhle schopnost máme, prostě má každý člověk. A potom... Ty jsi zmínila ty nohy, levá znamená něco, pravá znamená něco. Mám důvody se pro začátek domnívat, že pravá strana těla obecně u muže je jakoby výdej energie, působení své energie směrem ven, levá, omlouvám se, pravá strana, mužský princip. U muže je to prosazení jako tvůrčí energie, sebeprosazení směrem ven. Noha je směr toho, co dělám, ruka je, co konkrétně dělám. Levá strana je obecně příjem. A teď ženy tohle podle všeho a čínská medicína pravděpodobně o tom ví. Už jsem se bavil i s paní, která má kliniku té tradiční čínské medicíny a ona mi naznačila, je to opravdu je známo, že ženy to mají potom opačně. To znamená, sebeprosazení je u ženy levá strana a vnímání toho, co jí ten vývoj přináší, je potom pravá. A muži naopak. Tak to je moc fajn, protože
mě bolí už mnoho let levá šíje a levá lopatka. Kdy si to bylo, že před pár lety, takže jsem se nemohla ani podívat do strany, ani do jedné, ani do druhé. Teď už tam mám jenom takový dlouhodobý tlak, ale je to jako milionkrát lepší, než to bylo. Taky používám ten vědomý přístup jako ty, ale jako celkem mě trápilo, že už jsem trošku v koncích, že nevím, s čím to úplně souvisí, protože třeba ten léčitel, u kterého jsem se kdysi učila, vždycky říkal, že to je tam, kde mě to nejvíc bolí, je to na dráze tenkého střeva a je to nedostatek lásky matky. Jo, tím to vždycky skončilo a jsem si říkala, tak je to levá část, tak je to ten ženský princip a nějak jsem se teďka poslední dobou nehla. Ale je to vlastně, teď jsem v období, je vlastně těch mnoho let, co mě to tak nejvíc bolí, možná mě to začalo bolet od toho roku 2010, 2011, kdy jsem se začala probouzet ze svého workoholického omámení. Že mě nebaví to, co dělám, že to dělám jenom proto, že to chtějí ostatní. A myslím, že tehdy jsem začala vnímat tady to, že to bolela ta celá levá část kolem lopatky, šíje a tak. A že to může být s tím sebeprosazením, jak ty to teď říkáš, protože teď už i dělám písničky, napsala jsem taky dvě knížky, hraju v kapele, točím videa, vykládám karty, věcí, které odrážejí jako Soňu, co ona opravdu ráda dělá. Zatímco předtím to bylo jenom prostě musíš si najít práci, musíš dělat to, co chtějí ti, co ti tu práci dávají a musíš poslouchat a dělat to správně a rychle a nesmíš říkat ne. A teď mi to moc pomohlo, že ta levá ruka je vlastně moje prosazení a naplno projevení třeba. Jo, já jsem velmi vděčný, co říkáš. Ještě navrch si se teď stala další mou indicí, která mě vede tím směrem, že by to takhle obecně, univerzálně mohlo být. S tím přijetím, ty jsi řekla nedostatek lásky matky. To může souviset ještě i s interpretací jejího chování ve smyslu láskyplnosti. Protože pokud, já to vyprávím kvůli tomu, že sám jsem to řešil pro změnu s pravačkou, jo. Protože například velmi dlouho mi trvalo pochopit, že můj táta mě bezmezně miluje. Udělal by cokoliv, aby se zachoval láskyplně. Jenom v uvozovkách, ve velkých uvozovkách jenom, v mezičase jeho chování leckdy vypadalo tak, že to s láskou nemělo vůbec nic společného a mě to nechalo zmateného. Já jsem uvěřil, že on mě nemůže milovat, pokud se ke mně chová tak, jak se ke mně chová. Nejen ke mně, ale k celému zbytku rodiny. To neříkám, abych ho očernil. Začal jsem tím, že on mě bezmezně miluje, ale já už to teď vím, jenomže prostě nebyl schopen, nebylo v jeho možnostech fyzických dát to najevo lépe a to je taky univerzální problém. Potkávám se s reakcemi lidí na sociálních sítích docela často s tím, že tohle svým rodičům neodpustili, jenže ve finále to je rozdíl mezi láskyplným rodičem a nějakým divným nepochopeným rodičem. Ale výsledek
To je nula a jednička, matematicky nekonečno, to jsou různé planety. A je to celý o subjektivním vnímání, o subjektivní interpretaci a znovu blok. Dítě nepochopí, dospělý ano, když chce a věří, že to jde. Já tomu rozumím. A jenom k tomu nedostatku lásky k matky, to souvisí s tím, že ten léčitel, kde jsem se učila, on mě učil ty meridiány, s tím souvisí, který prostě jako kdyby tabulkové řazení, podobné té čínské medicíně. Měla jsem si kyvadlem prostě měřit, věkem stavu jsou různé orgány, ženská energie, mužská energie. A mělo to jako kdyby takové třídění. A prostě jak si to tenké střevo rovná se nedostatek lásky matky. To neříkám, že to jako kdyby je to, co čemu teďka věřím. I když to třeba ještě trochu si to myslím, nebo trochu to bolí, ale chápu, že pokud někde je vzdor a blok, tak škodím sama sobě. Jo, takže, ale tady to spíš je z toho tabulkového řazení a to souvisí s tou mou předchozí otázkou, že někdy, když člověk hledá třeba ledviny, můžou znamenat strach, nebo to může znamenat třeba podle toho pana Zindlera, podle toho léčitele, tak třeba ledviny močový měchýř znamenaly křivdu a vinu, takže podle těchto různých indicí se dohledávalo, co by tomu člověku mohlo být. Takže takhle jenom jako doplním, že to prohlášení bylo prostě podle tady těchto tabulek a já jsem si nějak prostě to prohlášení zapamatovala, jenže v mnoha situacích jako mi třeba teďka nedávalo smysl a dvoje, jo, jako kdyby, když někdo hledá podle těch systémů a nenajde pravdu a najde si nějaké meziřešení, nejde úplně třeba hlouběji, jak to děláš ty, tak vlastně může potom si myslet, že jeho problém souvisí s něčím a že to řeší a že to se třeba nehýbe. Jo, to se třeba teďka stalo mně a ty jsi mi dal nový impuls v oblasti, kde jsem ani nevěděla, že jsem se trošku zasekla. Takže děkuju za nový pohled tady na tuto oblast a budu zase vědět, jak se jinak můžu ptát a kam až se můžu dobrat. Vidím v tom jako i celé prosazení ženy. Ve světě třeba dneska jsem vykládala karty kamarádce, která řešila spravedlnost. Nakolik její muž má podporovat, nakolik na ní nesmí křičet, nakolik jako kdyby... Prostě téma rovnocennosti mužů a žen. Ne, že kdo je víc, kdo je míň, ale aby byli prostě si rovní. Takže to mám možná ještě na dořešení. Protože pokud uvěřím, že třeba rovná jsem, nebo já nevím, co všechno tam ještě tkví, jak teďka jako vědomě nevím, tak pro mě bude třeba snadnější se prosadit a budu třeba i zpívat v té naší kapele někdy. zatím vždycky zpěvák zpívá, novou zpěvačku máme, všichni zpívají a Soňa tam jenom čučí. A zpívám doma a zpívám ve studiu, zpívám všude, ale v té kapele já se nedokážu ještě prosadit. Možná to souvisí tady s tím. Musím odhalit, co tam je a třeba to přestane bolet. Já děkuju a za sdílení a za ještě jednu další inspiraci. Protože někdy se lidi vlastně brzdí představou, že řeší něco jiného, než je to jádro pudla, jako v sobě. Jo, že vlastně nejsou tak uvědomělí, nebo chytří, nebo já nevím,
nějaký takový kritérium, aby řešili to, co je opravdu jejich problém. No, to nás všechny můžu uklidnit, poněvadž vždycky řeším to, co považuji za důležitý a žádný manuál není. Takže když mi teď připadá důležité tohle, tak se na to podívám. A je úplně jedno, v jakém je to pořadí. Protože stejně máme každý jiné. Nemluvě o tom, já dám příklad, vrátím se k té chůzi. Chůze souvisí s mnoha dalšími věcmi. Takže otevřu hlavní kapitolu. K tomu je spojená podkapitola. Ta má podkapitolu a odbočka a odbočka a takhle furt jako dál. Ale to není špatně. To je prostě to, že pořád jsem na tom směru řešit tu chůzi. No ale to není jednoduchá věc, taková přímočará. No tak to prostě chvíli zabere a já mezi tím vyřeším mnoho souvisejících věcí. A je to fajn. Ať vám to pomůže. Cokoliv vás napadne, pište, volejte, točte, nahrávejte, posílejte, sdílejte. Těším se. Dostaneme se k tomu. Tak se loučíme a děkujeme. Těšíme se na příště. Hezké vědomé dny. Tak.